Krásné dobré ráno. U zpráv o počasí má svítá Katka Němcová. Dnešní den bude převážně jasný a jasný přechodně oblačný. Te dopolední teploty se budou ještě pohybovat okolo 19 stupňů Celsia. Odpoledne už ale vystoupí na 26 až 30 stupňů. V tisíci metrech na horách pak naměříme 22. No a bio předpověď hlásí stupeň číslo 1, tedy mírná zátěž. A výtrpované mírný severní 2 až 5 metrů za vteřinu. Z počasí je to všechno. Přeju vám krásné vstávání.